pohodlně se uveleb ve svém klidu a míru. Tak, najdi polohu, ve které ti je dobře a ve které dovolíš svému tělíčku stěžknout. Tak, bude to taková láskyplná meditace pro uzdravení čehokoliv, co utrpělo třeba tvou nějakou nervozitou, neklidem, kdy jsi nedávala sobě dostatek lásky, kdy jsi na sebe třeba zapomínala. Bude to taková ozdravná, hladivá, hýčkající meditace pro takové úplné uzdravení čehokoliv, co by se tam někde uvnitř mohlo ještě cítit zraněné. Ať už je to na těle nebo na duchu, nebudeš ani klidně vědět, co to je. Dáme prostor takové úplně hýčkající uzdravovací náruči, která tě celou zabalí a opraví. Ať je to cokoliv, opravdu se zkus teď rozhodnout, že už dáš prostor tomu úplně hlubokému uzdravení a dáš prostor pro to, aby si zažila to, co je opravdová láska k sobě. Aby si zažila to, jak to chutná, když jsi ten nejdůležitější člověk ve svém životě, protože od tebe se celý tvůj vesmír úplně odvíjí a od tebe září a od tebe to začíná. Tak, nechej svoje tělíčko úplně uvolnit se, ať už ležíš nebo sedíš. Pokud možno měj rovnou páteř a uvolni co nejvíc svalů, které zbytečně třeba držíš v napětí a právě teď je nepotřebuješ. Vnímej, jak tvoje tělo úplně přirozeně dýchá. Úplně přirozeně a samostatně dýchá, aniž bys mu musela říkat jak. Tvoje těličko je velmi moudré, a většina procesů v něm probíhá úplně samovolně, je vedena samotným vědomím, samotnou moudrou existencí a všechny ty procesy jsou naprosto dokonalé, sladěné a moudré. Sama vnímáš, že kdybys do nich chtěla nějak zasahovat nebo jim radit, takže bys to celé mohla jedině pokazit. A takto se skutečně nechej unášet tím proudem té moudrosti vědomí, který tě teď začíná objímat. Začínáš si ho stále víc a víc všímat, toho nekonečného oceánu lásky, který je okolo tebe stále, od tvého narození, od tvého počátku. Je tu ta nejláskyplnější náruč, kterou ti nějakou dobu ve tvém dětství suplovala maminka nebo někdo blízký. Ale kromě těch blízkých osob tady vždycky byla ta láskyplná existence, která tě vždycky chránila, hýčkala a stála při tobě. Uvědomuješ si, že jsi ten nekonečný oceán, že jsi z něho vyvěrající kapička, že k němu patříš a že ten nekonečný oceán bytí se skládá právě z těch miliard těchto výběžků vědomí. Jsou to jakoby vlnky na tom oceánu, některé z nich jsou právě na tom povrchu a některé kapičky jsou uvnitř něj, takže se tolik nehýbou. Ty jsi ta vlnka, která se někde na okraji cítí třeba samostatnou vlnkou, ale teď si začínáš znovu a znovu uvědomovat, že ten oceán o každé té své vlnce ví a že dobře ví, že k němu každá ta kapka, každá ta vlnka patří. A opravdu s láskou k sobě
ti ten oceán spoustu té lásky posílá. Zkus se úplně uvolnit v té lásky plné náruči, při tom uvědomění si toho, té nesmírně laskavé síly, která má veškeré schopnosti, aby tě absolutně vyléčila v čemkoliv. Aby smazala jakékoliv staré zápisy, které jsou tam zbytečně. Aby tě vrátila do toho původního stavu, té naprosté, čisté, dětské dokonalosti. Ostatní děje se tak vždycky, když měníme ta těla a znovu jsme vyresetováni. A ty si to můžeš dopřát i teď. Právě tím rozhodnutím, že se budeš soustředit na to na tu nekonečně laskavou sílu, protože kam dáváš pozornost, toho budeš mít více, to podporuješ. A tak se teďka soustředuješ na to tvé propojení s tím samotným bytím, s tím samotným vědomím. A bude se ti to krásně dařit, když si budeš uvědomovat to místo, kde vzniká dech. Když budeš pozorovat, jak to tělíčko samodýchá, budeš někde v tom středu toho dechu, budeš vnímat, že nemusíš vůbec nic dělat, že jenom tím napojením se na tuhletu přirozenost v tobě se krásně uvolníš. A tak jako to samo dýchá, tak to úplně samo všechno dává do pořádku. Jenom tím tvým otevřením se a rozhodnutím, že se vzdáváš kontroly ve prospěch téhle vyšší síly, která je mnohem moudřejší než tvoje hlava. Jenom tím odevzdáním se téhle hluboce láskyplné moudrosti vesmíru probíhá takový láskyplný úklid láskou, něhou, pohlazením, ujištěním, že jsi nádherná, úžasná, překrásná bytost, která sama je štěstím a láskou. A že je dokonala naprosto taková, jaká právě teď je. Můžeš vnímat, jak tvoje nohy stěžkly od konečku prstů až po kyčle, jak tvoje pánev se uvolnila a otevřela. Všechno uvnitř pánve, všechno tvoje pohlaví, všechno, co patří k tvým pohlavním orgánům, je taky zalito tou láskyplnou láskou, tou pránou, tou něhou, ujišťujíc tyto orgány, že je všechno v pořádku, že jsou zřídlem té životní síly, že jsou nádherné a dokonalé takové, jaké jsou, že patří k tobě, že je lásky plně přijímáš. Uvědom si, jak máš těžká záda, jak všechny orgány uvnitř trupu se usmívají, koupou se v té lásce, která tě proniká skrz naskrz. Pro tuhletu jemnou lásky plnou sílu není hmota žádnou překážkou. Je to tak jemná esence lásky, že proniká snadno mezi tvými pory, mezi buňkami, mezi atomy těch buněk, proniká úplně snadno mezi různými částicemi těch atomů. Je tam spousta volného místa, jenom to vypadá jako hmota. Celé je to ten nesmírně nekonečný oceán lásky i ty v něm. Úplně si prozářená tím nekonečně léčivým světlem, které dává všechno do harmonie a všechno do pořádku.
Tvoje ruce jsou těžké od ramen přes lokty až po konečky prstů. Tvoje šíje se uvolnila. Tvůj krk je otevřený těm protékajícím, láskyplným, očistným energiím, které uklidňují tvou štítnou žlázu. Láskyplně ji protékají fialovou, tyrkysovou, modrou, různými andělskými léčivými frekvencemi. A neustále z nich vyzařuje, všechno je v pořádku. Jsi dokonalá taková, jaká jsi. Jsi nádherné stvoření plné štěstí a lásky. Můžeš se uvolnit. O všechno je dokonale postaráno. Můžeš se otevřít a dělat jen to, co tě baví a kam tě srdce táhne. O všechno je odjakživa postaráno. Jenom si na to vzpomeň a uvolni se v tom proudu a naslouchej tomu hlasu, o kterém od pradávna víš a jako dítě si ho dokonale uměla poslouchat. Uvolni i svou hlavu, uvolni bradu, líčka, nos, ať stěžknou uši, oči se skulí dovnitř, čelo se vyrovná a i v tvé hlavě je teď prázdno a i v tvé hlavě je teď jen ta čistá léčivá síla. A ty víš, co máš udělat s myšlenkama. Když by náhodou šli kolem, buď si jich nebudeš všímat, nebo je spláchneš. Necháš si tu čistou, láskyplnou esenci vesmíru v sobě, budeš vnímat, jaké to je, když podporuješ tuto nádhernou vnitřní energii a tento svůj základ a tuhle svou podstatu. Znovu se ještě nacít do toho prostoru, kde vzniká dech, kde ukazuješ, když říkáš já, automaticky víš, že tady v těch místech máš své zřídlo, tady je klidno, blaženě. Je to takové království boží v tobě. A do něho se můžeš kdykoliv uchýlit, obrátit se k němu a schovat a komunikovat tady s tou vnitřní podstatou v sobě. Pravidelně, každý den, aspoň chvíli, takové hovory s Bohem. Zvykni si na to, tak jako jsi si zvykla na umývání zubů. A uvidíš, jak budete stále víc a víc spolu v kontaktu a jak budeš stále víc a víc vědět v každé chvíli, co máš dělat. Tvoje intuice bude větší, bude mít silnější hlas a bude ti s ním moc a moc dobře. Tak, řekni si, jsem nádherná, zářivá bytost, naplněná štěstím a láskou. Dobře vím, že jsem milovaná. Dobře vím, že je o všechno postaráno. Dobře vím, že je všechno v naprostém pořádku a vyvíjí se v tom mém klidu tím nejlepším možným směrem, tak, abychom byli všichni šťastní. A tak to je. Pomaličku a polehoučku si to vychutnej, jak dlouho chceš. A až se ti bude chtít, tak se můžeš protáhnout jako kočička. Třeba si potřít ruce jednu od druhou a pak to teplé přiložit někam, kde cítíš, že potřebuješ poléčit.